Birdyfly je projekt zaměřující se na chovatelství exotického ptactva. Především na chov papoušků a drobného ptactva, ale myslíme i na ostatní druhy. Pomáháme sdílet zkušenosti mezi začátečníky i pokročilými. Vytváříme obsah, kterým chceme oslovit všechny, kteří se již tomuto koníčku věnují, anebo se teprve rozkoukávají a hledají potřebné informace. Jsme aktivní na Facebooku, Instagramu, YouTube, ale především spravujeme web birdyfly.com, který je dostupný v několika jazycích a na kterém najdete několik funkcí, které vám postupně představím. První z funkcí je databáze chovatelů. Zde můžete vyhledávat ostatní chovatele podle místa nebo chovaných druhů, ale především propagovat svůj chov. Věnujte proto chvíli času tvorbě svého profilu. Základní účet nabízí stránku pro představení chovu i pro osobní galerii. Premium účet potom nabízí 3 stránky navíc, které si můžete vyplnit i pojmenovat libovolně. Druhou funkcí je pomocník při kroužkování. Zde jednoduše vyhledáte, jaké jsou správné průměry kroužků u daného druhu. Není to ale pouze o hledání, i vy se můžete zapojit do sdílení zkušeností, když u druhů, které sami chováte, vyplníte průměry kroužků, které používáte. Rádi si prohlížíte fotografie ptactva? Tak navštivte naši fotogalerii. Kromě prohlížení můžete nahrávat i vlastní fotky, které se odešlou ke schválení, následně se zveřejní a vám se připíšou birdycoiny, které můžete využít třeba pro vylepšení na premium účet. Veškerá videa, která vytváříme, naleznete na dvou místech. Prvním z nich je záložka videa, přes kterou se dostanete také na druhé místo na náš YouTube kanál, který když budete sledovat, žádné video vám neunikne. Další funkcí jsou kvízy. V této záložce naleznete každý čtvrtek nový ptačí kvíz s 10 otázkami na 10 minut. Můžete tak porovnávat své vědomosti s ostatními a do budoucna se i těšit na birdycoiny a další ceny za správné odpovědi. Projekt Birdyfly vyvíjíme ve dvou lidech. Máme kolem sebe však organizace, které nás podporují jako partneři. Ať je to KPEP, Nová Exota, Ararauna a další. Chovatel, klub i firma se můžou stát našimi partnery. Nemusí jít o finanční pomoc. I sdílení oběma stranám pomůže. Navštivte také náš e-shop. Náklady za provoz a vývoj financujeme z prodeje a vše vracíme projektu zpět. Pokud nás chcete tedy podpořit, i tato cesta je možná. To jsou zatím všechny funkce. Již teď ale připravujeme dvě další, které vypustíme v následujících měsících. A máte se opravdu na co těšit. Již několikrát jsem zmínil birdycoiny, ale ještě nevysvětlil, co to vlastně je. Jedná se o body v rámci celého projektu, které lze získat za nákup na e-shopu, za nahrávání fotografií, v budoucnu i za vyplňování kvízu a dalších. Birdycoiny poté můžete využít mimo jiné i na vylepšení vašeho účtu na Premium, který přináší řadu výhod, jichž bude do budoucna jen přibývat. I když zatím třeba není vše na 100%, snažíme se stále posouvat dál. Vylepšujeme a vymýšlíme nové věci. Ať je to registrace, sdílení mezi své známé, partnerství, sledování našich videí nebo nákupy v e-shopu. Z každé podpory jsme nadšení a projekt tím posouváte dál. Proto pokud i vás nadchla myšlenka posunout chovatelství zase o krok vpřed, neváhejte a zapojte se jakýmkoliv způsobem. Když řeknete o projektu Birdyfly byť jen jednomu dalšímu člověku, bude to posun vpřed. Na závěr bych ještě rád zmínil, že celý web je kvalitně chráněn. A to je i důvod, proč k většině funkcí je potřeba být přihlášený. Registrací se k ničemu nezavazujete. A ta naopak pomáhá zabránit zneužití dat případnou neoprávněnou osobou. A to bude pro představení projektu Birdyfly vše. Předem děkujeme za jakoukoliv podporu a sdílení. Sledovat nás můžete na Facebooku, Instagramu, YouTube a také na webu, kde se nezapomeňte registrovat a získejte tak přehled o všech jeho funkcích. Děkujeme za zhlédnutí tohoto videa a u dalšího brzy nashledanou.